Klub capoeiry vznikl v Příboře v roce 2004. Měl tehdy 12 členů a od té doby se jeho řady rozšířily. Mladí a malí sportovci se scházejí pravidelně ve středisku volného času v Luně. Letos si tento druh bojového umění vyzkoušeli v Příboře i žáci obou základních škol a gymnázia. Dvacátého 21. dubna zamířili do tělocvičny Masarykova gymnázia desítky žáků 2. stupně obou příborských základních škol a nižšího gymnázia. My jsme zastihli v tělocvičně žáky školy nadporučíka Loma. Účastnili se workshop capoeiry s mistrem Andrewem. Nebo organizujeme tady ten workshop proto, abychom jakoby ukázali naši skupinu, abychom ji udělali známější a abychom představili capoeiru, která není moc známá. A tak si děvčata i kluci zacvičili se členy brazilské skupiny Kodáži Oro, působící v České republice od ledna 2015. Učí capoeiru v Brně i v Příboře. Součástí workshopu v Příboře byla, můžeme říct, výuka zpěvu a také představení hudebních nástrojů. Obojí hraje v capoeiře důležitou roli. Proudí z nich energie. Potom přišla na řadu ukázka boje. Jak na to předváděli nejen mistři, ale i členové příborského kroužku capoeiry. Ti se scházejí v Luně pravidelně každý týden. Capoeira is not only a martial arts. Capoeira is tak capoeira není jenom o tom, že přijdete na trénink a zatrénujete si tohle bojové umění, ale je taky o tom, že jsou tam přátelé, že to je vlastně taková druhá rodina, že nejen, že přijdete a naučíte se něco, ale taky třeba s těma lidma trávíte víc času mimo, sejdete se, zajímáte se o ně, bavíte se s nimi o jejich problémech. Není to jenom cvičení, je to i rodina, přátelství. A pak už si zasportovali přímo žáci. Po rozcvičení si některé prvky tohoto bojového sportu spojeného s akrobací a tancem vyzkoušeli. Bylo vidět, že je to asi nejspíše bavilo, byly hodně dobré, je tam hodně dětí, které mají velký potenciál a doufáme, že teda je to třeba chytné, někteří z nich se budou i účastnit našich tréninků dále, že to nebyla jenom 1 hodina. Tak já jsem kdysi chodil do capoeiry, jako bavilo mě to, ale pak jsem přešel na fotbal, takže takové. Jako jo, je to zajímavé hodně. Jo, fajn. Mně se to líbí. Je to vlastně něco jiného, než je třeba normálně karate nebo něco, takže je to jakože jiné. Koho capoeira zaujala natolik, že by se jí rád věnoval nebo si ji jen vyzkoušel, v kroužku Luny ho přivítají rádi, a to bez rozdílu věku. Věková hranice určena není. Tréninky probíhají týden co týden, vždy v sobotu v podvečer. Členové kroužku se představí také na Dní dětí v neděli 5. června. Now,